Čo si vítam, sú ďalšie reálne skladové reakcie na Star Wars The Last Jedi trailer oficiálne. Ja som ten trailer ešte teda nevidel, ale like už som dal, takže sa na to podívame. Tak uvidíme. When I found you, I saw. To je epický toho. Pokud se nemýlím, tak v pozadí mluví Snoke. Tady Kylo Ren jde se svýma vojákama. Tady vidíme, že Kylo Ren, nebo prostě Ben má nový meč. Světelný. Sice má furt na krajích takový ty výpustky, protože v tom je krystal, který potřebuje tři výpustky sem a tam. A má jinou barvu, než měl v 7. epizodě. A tady vidíme gardu Snoke. Tady vidíme Rey, má lukovou meč, předpokládám. To bude na začátku, to je jasný. Podle mě tohle je, kde on cvičil ty žáky své. Jako Lukáš. Tak teď už víme, když se koukne na tuhle scénu. Proč je ta maska zničená v teaseru, protože ji zničil sám Kylo. Takže pravděpodobně bude bez masky. Což je lepší, protože s tou maskou vypadá otázku. Dělal ze sebe někoho, kdo není. Aha, takže on chce zničit loď, kde je princezna Leia, neboli jeho máma. Jú. Ježiš, to je hrozně roztomilý, vole. O, tak tohle, na to se těším, na to ten solo. Počkat. Snoke. Podle mě se jí snaží dát na zlou stranu. I need someone to show me my place in all this. Tady vypadá, že už jsou nějak na konci souboje nějaký. Tak o tomhle nevím, co si mám myslet, jestli on se přidal na dobrou stranu, nebo jestli se Rey přidal na zlou stranu. Tak no, to je asi všechno, tady už jsou potom nějaké jiné věci. Fuh, tak ten trailer je samozřejmě hodně velký. Což se dá čekat, když je to 2 měsíce před premiérou. Prakticky. Ještě to bylo vydané vlastně včera v noci. No a nás se teda na to těším. Takže doufám, že se vám tuto
reakce líbilo. A promiňte, že nevím, já se nevěnuju tolik Star Wars, já mám hlavně rád ty filmy a já se tomu věnuju jakože docela dost, ale ne nějak jako třeba sakra to budu tady dělat reklamu na tomu v Holokron. Jo, tak reklama na kanál, 100% reklama, nikdo mě o to neprosil. Ten ví o tom všechno, takže když tak tam zapátrejte, ten podle mě bude taky dělat na to reakci, ale já se s váma loučím. Ať už sáhnu sáh.